Ježišmarja, mě se nechce povídat. To je docela blbý. To dám na začátek. Na perutích mít cíl a kam... Zdravím vás u dalšího vlogu Pravidla 6 a začnu tradičně, respektive udělám to podruhý, ale začnu komentářema od vás v minulém videu. Chci pozdravit Štěpánku Vackovou a Lenku Punčochářovou. Holky napsaly, že mají jizvu na stejném místě jako já tady, takže holky, jsem rád, že v tom nejsem sám, díky. Často se ptáte v komentářích na to, kdy vyjde videoklip na písničku Bez tebe je mě jenom půl. Tak já to sám nevím, ta písnička prostě je natočená, ten klip je připravený a uvidíme. Jak říkám v tom videu, možná za pár let. Taky se ptáte na písničku Na perutích, jestli je někde ke stažení, tak my zatím máme jenom demíčko, ale určitě bych rád udělal videoklip a viděl bych to na nějaký léto. Simonko Hagárová, čau, zdravím tě, udělala si skvělý tričko, vy ho tady vidíte někde, nevím kam ho dám. A to mě strašně potěšilo a my chceme i do budoucna s klukama mít na e-shopu takhle nějaký trička, tak ty se nás docela inspirovala. To mě ještě napadlo, že hodně často se ptáte na tenhle ten přívěšek, tak ten tam bude taky. Tak vydržte ještě chvíli a určitě ho tam dáme. Takže ještě jednou zdravím Simonku Hagárovou do Chinorian. Děkujeme, že máme aj na Slovensku fanoušiků a teď jdeme na ty filmy. První film je film Psycho. Je to horor z roku 1960, to se narodila i moje mamka. Sorry, mami. My jsme se moc nemohli koukat na televizi a měli jsme to vždycky dovolený, když jsme každou neděli jezdili k babičce a po obědě se nás chtěli zbavit, aby se mohli povídat o dospělých tématech. Tak jsme objevili pak po těch husopaskách a popelkách kazetu, na který bylo napsaný Psycho. A pro mě je ten film strašně zajímavý v tom, jak jsem ho vnímal od dětství a vždycky jsme se k němu vraceli. Nakonec jsem o něm měl spousta prezentací ve škole a teď je třeba můj největší sen jet do LA, kde ve studiích můžete vlastně jet kolem toho baráku. Já jsem si dokonce sehnal soundtrack z toho filmu a pamatuju si, že když jsme s bráchou usínali, tak já jakožto starší sourozenec jsem zapl na dálkový ovládání rádio a přišel jsem do pokojíčku s nožem, jakože prostě jsem ten Norman Bates. No a brácha vždycky brečel, že ho hned za maminkou prostě. Titanic je další film, o kterém já vím úplně všechno, protože jako malej jsem žral všechny dokumenty o tom, jak se to natáčelo. Vždycky mě strašně zajímalo to zákulisí těch filmů, takže já mám tak 10 VHSek s dokumentama o té lodi. Pamatuju si, když jsem byl v 8 letech v kině na Titanicu a když tam byla taková ta scéna, jak Jack maluje tu Rose na hatou, tak to bylo strašně trapný. Vždycky táta seděl vedle mě a to prostě... To si jako dítě nechtělo. Já si taky myslím, že pokud máte nějaký oblíbený film, tak je to dobrá cesta, jak se třeba naučit jazyk. A já jsem si vypsal z Titanicu všechny slovíčka, které jsem neuměl. A pak jsem ten film celý jel v originále a dokonce jsem si ho dal i v němčině. Takže to je doporučení pro vás. Pokud máte rádi nějaký takový film, tak určitě koukejte na originály a naučíte se hodně. Já teď, kdyby jsem byl nějaký lodi, která se potápí, tak bych přesně věděl, co mám kde říkat a tak. Je to už 84 let a já pořád cítím ten čerstvý nátěr. Koukáte rádi na seriály? Já, abych pravdu řekl, tak moc nekoukám, ale jeden seriál, tomu jsem věrnej už od svých dětských let. Já jsem v podstatě věrnej všemu mimochodem, proto tady zmiňuji 6 nejlepších filmů, který znám od dětství. Ale ten seriál se jmenuje Arabella a pro mě je to největší legenda. Já jsem měl tolik snů o tom, že natáčím Arabelu a dokonce, když mi bylo 9 let, tak jsem se zúčastnil jedné soutěže literární do Mladé fronty Dnes, kde jsem na téma, co bych rád dělal o prázdninách, napsal, že bych točil Arabelu 3 a vyhrál jsem s tím článkem 2. místo, dali mi za odměnu 1000 puclí.
Já myslím, že jsem jich dal dohromady tak 20 z té tisícovky. Dokonce můj telefon je pokřtěný tím, že tam mám selfiečka s Ksenií, jo? Já vám je ukážu. Tak, tady Ksenie. Jo, tady jsem s Hrumburakem. A s Hrumburakem jsem se taky potkal osobně, takže ještě mi schází Arabela. Ale vlastně vnuka Arabely já teď učím v jednom multimediálním kurzu, takže to mám tak trošku taky splněný. Jako malej jsem si taky přál se smát jako Rumburak a vždycky, když jsem si čistil zuby, tak jsem si to zkoušel, jestli mi to jde, jo. Tak se můžete podívat, jak jsem na tom zapracoval. No, a na to jsem právě čekal. No, a na to jsem právě čekal. Když mi bylo 8 let, tak jsem poprvé hrál na divadelním festivalu v Odře. V Odrách? V Odře. Viděl jsem tam představení Sestry v akci. Tam bylo asi 10 jeptišek a všichni mi říkali, ty jsi ještě neviděl Sestru v akci, jak to? Tak jsem se pak doma podíval na Sestru v akci a od té doby je to taky srdcovka. Já myslím, že kdybych dělal nějaký divadelní představení, tak by to přesně bylo v tomhle stylu. Písničky krásný a komedie a prostě to skvělé propojení toho kláštera s těma neřestma. A Whoopi Goldberg má teď nějakou talk show v Americe, tak občas koukám, sleduji na Facebooku, občas jí dám nějaký like. Doufám, že o tom ví. Teď tam dávala zrovna něco, že připravila nějakou hostinu pro přátelé a měla tam asi 1000 růží, tak jsem jí dal palec teda, tak mi hned psala, že mi děkuje. Oh, happy day. Oh, happy day. When Jesus washed. When Jesus washed. When Jesus washed. Wash my sins away. I'm talking about a happy day. To stačí. Čau. Hahaha, tak to byla scéna z filmu Osvícení, což je horor z roku 1980 a mám ho taky strašně rád. Já nevím, co mám pořád povídat, prostě chtěl bych v tom hrát, chtěl bych to natáčet, chtěl bych poznat Jacka Nicholsona, mám ho i na profilové fotce, co chcete slyšet víc, ten film je skvělý a jestli se rádi bojíte, tak se na něj určitě podívejte. A mimochodem, ten hotel fakt funguje, je u nějaký lyžařského střediska, takže kdybyste se mnou někdo chtěl na lyže, tak můžeme jet. Pamatuju si, že jsme se spolužákem na Gimplu občas chodili po školní chodbě a hráli jsme si, že jsme jako ten Jack na konci v tom filmu. Počkej. Jo. Danny! Danny! Víš, jak tam chodí pak s tím cukrem? Danny! Danny! I'm home! Daddy is home! Danny! Kdo nemáte rád sám doma? Ano, všichni. Samozřejmě já jako malý jsem vždycky s bráchou čekal na tu část, kde připravuje ty pasti a kde je používá, ta byla nejlepší, ale zbytek taky dobrý. Já si pamatuju, že jsem si v jednom časopisu přečetl, že tomu Kevinovi bylo 8 let, mně bylo už asi 9. A říkal jsem si, tak já si ho asi nikdy nezahraju, no. Byl jsem z toho fakt smutný. Ale takhle působím jak strašně ambiciozní dítě, ale já jsem pak byl na castingu a tam jsem třeba neřekl vůbec nic, jak jsem se bál.
sám doma se navíc znal a kamarádil s Michaelem Jacksonem. Chodil tam k němu na pouť, na tu obrovskou pouť, kterou si postavil na svý zahradě. A nevím teda, co tam s Michaelem ještě dělali, ale prostě viděl Michaela Jacksona, to je taky skvělý. Mně se teď splnil sen, protože budu hrát v jedné pohádce v muzikálové podobě, zkouším Adží duchové. Já vám slibuju, že jedno z dalších pravidel 6 bude i ze zákulisí toho muzikálu, abyste viděli, jak to chodí a tyhle věci. No a nezlobte se, ale já už teď musím na další místo, tak se mějte hezky a děkuji za komentáře a těším se příště. Čau! Tady jsem! Pan Majer, který dětem slíbil, že na pouti vystřílí medvěda, ale ani jednou se netrefil, má přání naučit se střílet. Čaroděj ho přenese do říše pohádek, kde se panu Majerovi podaří skolit ohromného vlka.